Dobrý den, vítám vás u tohohle videa. Pokud máte čas, pojďme si společně udělat procházku historií fotografie. Nebude to žádná rychlá procházka, protože budeme si povídat o každé fotografii a věřte tomu, že bude to pro vás zážitek. Takže 50 prvenství ve fotografii. Ještě se rok 1826 a francouzský vynálezce Nicéphore Niépce na svým panství okna kuchyně v prvním patře udělal tenhle ten snímek. Tenhle ten snímek udělal na cínovou destičku, která byla pokrytá vrstvou speciálního asfaltu a nechali exponovat několik dnů. Na internetu se dočtete, že to bylo 8 hodin, ale podle posledních výzkumů to bylo spíše několik dnů. Takže několik dnů dopadalo světlo na tu cínovou destičku, aby ta živice, ten asfalt, reagoval s tou cínovou lističkou a vyžíral se do ní ten obraz. Pak se to umylo levandulovým olejem a vznikl tahle ta fotka. Nevznikl negativ, vznikla fotka jako jediný obraz v té lističce. Takže se to nedá kopírovat a na řadu let to byla vlastně jediná možnost, jak mít fotku, že se zkrátka do nějaký kovový lističky, ať už teda různého materiálu s různou chemikálií na povrchu, do toho vlastně jakoby rozežral ten obraz a neexistoval žádný kopie, protože zkrátka byla jenom ta destička a do té se vtiskl ten obraz. Fotka od stejného autora, akorát už to není záběr z okna, ale záběr na stůl. Typuji, že ta expozice musela trvat zase možná několik dnů, ale vidíte, že tohle patří mezi nejstarší fotky, které se dochovaly. Rád bych řekl, že se často budeme bavit o nejstarších dochovalých fotkách, protože třeba tahle fotka se označuje jako nejstarší negativ světa, ale možná je to jenom nejstarší dochovalý negativ, protože se zkrátka jiný nedochoval. Chvilku jsem vysvětloval, že ty fotky nevznikaly jako negativ. Oni vznikaly zkrátka jako jediná kopie, která byla vyžraná, vypálená do té kovové destičky. Nicméně tohle je fotka z roku 1835 od Williama Talbota, který vymyslel novou technologii. Ta technologie byla taková, že on používal papírový, speciálně papírový upravený takový desky, kus papíru, do kterých prvně se snažil vetřít kousky stříbra, když to řeknu zjednodušeně. A ve výsledku tohle to má nejblíž k naší současné fotografii. Takže on prvně vyfotil ve foťáku negativ, položil potom jakoby ten jeden papír, ten negativní, na druhý papír a nechal to se přesvítit sluncem a vznikl z toho potom teda ten pozitiv. Takže William Talbot vynázl to, co se nejblíž blížilo potom fotografii v těch dalších letech. Nicméně spoustu let mělo na tom trhu místo daguerotypie. Tu vynalezl Louis Daguerre, což byl francouzský vynálezce. Mimochodem byl to i známý toho fotografa, který jste viděli předtím, toho prvního, s tou první fotkou. Oni se spolu znali a vyvíjeli tyhle ty prvopočátky ty fotografie společně. Akorát, že ten Niépce umřel a ten Daguerre dál pokračoval sám a vyvinul tu technologii potom něco dál. Už to nebyla třeba cínová destička, už byla ta destička měděná s vrstvou stříbra, používal potom už jinou chemikály, takže ty fotky ve výsledku vypadaly kvalitněji než tu první, co jste viděli. Takže tohle je nejstarší daguerotypie od pokračovatele toho, řekněme, prvního vynálezce a ta kvalita ty fotografie se výrazně zlepšila. Tady vidíme stejně, jo, tou daguerotypií udělanou fotku Paříže. Je to taková ulice, která tam stojí doteďka. Mimochodem i některé domy tam stojí doteďka. Ta ulice se dá normálně dohledat i třeba na Google mapách. A to jde o fotku, kde je nejstarší zaznamenaná postava. V této části, co tady vidíte, tak tam stojí opravdu nějaký člověk. Můžeme spekulovat, jestli si opravdu nechává čistit boty, což ta poza vypadá.
Někdo třeba spekuluje, že to je postava člověka, který jenom stojí zkrátka opřený u pumpy na vodu. To, co je před ním, je asi opravdu pumpa na vodu. Tyhle ty části, když byste to zvětšili, tak jsou rozeznatelné, doufejme, dvě postavy s kočárkem. A někdo ještě vymyslel, že tady naproti jsou ještě taky nějaké postavy, které tam stojí. A možná tady v tomhletom okně je kočka. Expozice této fotografie trvala údajně asi 10 minut, takže nejsou tam vidět procházející lidé, protože samozřejmě pokud ty lidé prochází a expozice trvá 10 minut, tak zaznamenat je to nemůže. Takže to vypadá jako prázdné ulice, jenom jeden stojící člověk, ale pravda je taková, že těch lidí tam chodilo určitě hodně, akorát nestáli 10 minut na stejném místě, aby je ta fotografie zachytila. Pojďme se podívat na další fotografii. To je Robert Cornelie, který se roku 1839 obdobným foťákem, obdobnou technologií vyfotil. A protože vyfotil sebe sám, tak se to považuje jako nejstarší selfie fotografie a je to i nejstarší takovýhle portrét člověka, respektive dochovalý. Možná se takhle vyfotil i ten pán předtím, akorát ta fotografie se nedochovala. Já totiž věřím tomu, že když někdo vynalezne takovouhle technologii, tak ho napadne, že vyfotí sám sebe. Takže proč by se fotil nějaký Robert Cornelie a ne ten vynálezce předtím, respektive ještě ten předtím, ale spíše se ty fotografie nedochovaly. Říkám fotografie, ale ona to byla zkrátka kovová destička. A ta kovová destička měla na sobě nějaký reagující zkrátka prvek. A upřímně řečeno, když byste to normálně rukou setřeli, tak ten obraz zmizel. Jo? Takže ono to nebylo jakoby tak jako dnešní fotografie, ale pokud jste tu destičku normálně rukou setřeli, tak ten obraz zmizel. Takže proto se nedochovaly spousta těch fotografií, nebo většina těch fotografií z té doby. V 1839 vidíte i fotografii tady Doroty. Ta Dorota je nejstarší dochovaná fotografie ženy na světě. Možná vás teďka zaujme, že spousta fotek bude z roku 1839, 1840 a je to daný tím, že Francouzská akademie věd, potažmo francouzská vláda tehdy, koupila od toho vynálezce práva na to, jak ty fotografie dělat, vůbec na to focení. Takže ten Daguerre dostal doživotní rentu, opravdu stal se z něho boháč, ale mohl kdokoliv potom, mimo Anglie, trošičku asi takový ten nekonečný vztah Francie a Anglie, takže ty práva platily na celém světě, vyjma Anglie, mohl kdokoliv používat ten postup, který ten pan Daguerre vymyslel. Takže opravdu to mělo velký význam, protože se to rozšířilo rychle. Vznikaly třeba i fotky Londýna. Když jste byli Francouz, tak jste si v Londýně mohli fotit. Londýňané nemohli, protože neměli právo. A třeba i tady vznikla v roku 1840 první papírová fotka člověka. Já jsem před chvilkou mluvil, že vlastně ty fotky nebyly na papíru. Ty fotky byly opravdu na těch kovových destičkách. Takže papírová fotka byla něco úplně netypického, nestandardního a upřímně méně kvalitního. Nicméně, ta technologie, která vznikla ten nějaký kousek později, právě dokázala dělat i papírové fotky. A tehdy, kolem toho roku 40 až 50, v té dekádě, byla taková trošičku konkurence, jestli používat kalotypy, což je tady tenhle ten záznam, anebo naopak právě přes ten negativ, anebo naopak tu technologii, kdy se to zaznamenávalo na tu kovovou destičku. Ten obraz byl kvalitnější na té kovové destičce, vypadal honosněji, ale byl dražší. A upřímně řečeno, ta fotka v té době stála zhruba asi jako týdenní plat, takže za týdenní plat jste se mohli nechat vyfotit. Ale nutno uznat, jakože o pár let předtím byste si neudělali žádnou fotku, takže rok 1840 a ten pán, který tady vidíte a vypadá, jako je spící, tak nemá být spící, ale má být utonulý. Tento v úvozovkách utonulý muž je pan Bayard. Pan Bayard byl vynálezce a
jakoby řekněme, vrstevník toho pana Daggerta. Nicméně ten pan Daggert vymyslel ten postup, který od něho koupila francouzská vláda za spoustu peněz, a pan Bayard vymyslel podobný postup, ale protože ho vymyslel až o něco později a údajně nebyl tak kvalitní, tak ho od něho francouzská vláda nekoupila a pan Bayard prostě přišel o ty peníze a asi chápu, že ho to nějakým způsobem mrzelo. Takže on udělal takovou fotografii a poslal ji do novin tím, že se kvůli tomu utopil. A on se teda jako neutopil, ale byla to jako strojená fotografie, takže dá se říct, že první hoax v historii lidstva. Jak jsem říkal, tak protože to ta Francie vyjma Anglie povolila na ten postup používat na celém světě, tak nebyl problém, aby se velmi brzo dostal první fotoaparát na území České republiky a dostal se tam hnedka v roku 1840. Takže první fotky z České republiky nebo na území současné České republiky vznikaly už v roce 1840. A tady vidíme fotku z Litomyšle, je to fotka pošty. A kdybyste se podívali, tak ta pošta tam stojí dodnes, akorát s menšíma změnama. A uznávám, že ta fotka nevypadá jako fotka, ale je to spíš tím stavem, jak jsem ještě možná neřekl nebo neřekl. Byla taková listička, tak ona opravdu musela být dobře chráněná. Pokud nebyla chráněná, tak zkrátka ta kvalita fotografie šla dolů a mohla se ta fotografie v podstatě setřít. Tady vidíme fotku z roku 1841 ze Zelňáku v Brně. Tady by se dalo říct, že v tomto směru je brněnská radnice. A už to vypadá taková ta klasická fotka, ze kterou jsme zvyklí na staré fotky někde z historie. Takže Brno, rok 1841. Rok 1843, technologie se samozřejmě dostala i do Ameriky za oceán a vidíme fotku nejstaršího amerického prezidenta. Je to pan Quincy Adams. A mimochodem, taková zajímavost, už v této době prezidentem nebyl, už byl jiný prezident, nicméně vyfotili tohohle člověka jako prvního prezidenta. Nejstarší fotka slunce. Mimochodem, expozice už byla asi jenom 1/60 sekundy, ale vidíte už na té fotce slunce z roku 1845, skvělý na slunci. Prostě myslím, že je úžasný sledovat to, že ten vývoj šel tak rychle, že máte třeba v nějakém roce 27-26 první fotografii, 39 se uvolní nějaký práva na ten další postup a v roce 45 už někoho napadne udělat fotku slunce. Možná to napadlo dřív, jako, ale tohle je prostě dochovaná první fotografie slunce. Stejně jako toto je první dochovaná fotografie tří mužů, jak pijí pivo v nějaké hospodě. A zajímavost spíš. Nejstarší zpravodajská fotka. Taky samozřejmě formát daguerotypie, to znamená zase nějakou tu měděnou lističku. Z roku 1847 je to fotka nějakého zločince, který ho vedou někam k soudu. Takže zase stačilo pár let a už se začalo zaznamenávat i tyhle ty zpravodajské věci. Ten rozmach měl tehdy určitě úžasný. Nejstarší fotka New Yorku z roku 1848, je to normálně Manhattan, takže už tam takhle nevypadá, snažil jsem se dohledat tohleto místo, ale žádný takovýhle místo už tam teďka není. K tomu New Yorku tady patří tahleta fotografie, je takový zajímavý projekt od New York City, kde vlastně tohleto je Manhattan, to asi poznáte. A v těchto těch místech, když tam kliknete na té webové stránce, tak vám to nabídne fotografie, které byly vyfocené v tom 19. řekněme první polovině 20. století. Takže opravdu se podívat, jak tehdy ty staré fotografie na Manhattanu byly zachované. Pěkný projekt, který by mohl existovat v každém městě a bylo by to sympatické. Fotky nejstarších lidí. Spekuluje se, kdo byl člověk s nejstarším datumem narození, který kdy byl vyfocený. Tady vidíte nějaký tři lidi. Nebudu říkat, kdo, je to asi nepodstatný, ale pointa je taková, že nejstarší lidé na zachovalých fotografiích
jsou z nějakého zkrátka roku 1740 něco. Že pokud máte nějaké předky, tak byste to muže teoreticky mohli být vyfocený, pokud se narodili v roku 1740. Jo, ačkoliv zavřela ta fotografie vznikla až teda o století později, jo, ale těm lidem muselo být kolem 90 let, když byli focení. Taková fotomontáž z roku 1856, kdy vlastně vrchní část nad tím horizontem je jedna fotka a ta pod tím horizontem toho moře je druhá fotka. Pak ten negativ, nebo v fotkách negativ, možná to byla skleněná desička, spíš tedy tak tu skleněnou desičku někdo rozřízl na půlky a udělal potom z tohohle takovouhle fotografii. Že už tehdy někdo se nad tím zamyslel, že to nebe je víc exponovaný než to moře a napadlo ho, co když to vyfotíme dvakrát a co když potom z toho vznikne ten pozitiv ze dvou fotek. Takže taková zajímavost. Stejný rok 1856, první podvodní fotka, ten pan William Thomson, tehdy ho napadlo, že ten fotoaparát umístí do takový, řekněme, vodotěsný dřevěný krabice a potopil ho asi 6 stop pod hladinou, což znamená skoro 2 metry, a vyfotil tam, co tam teďka vidíte. Pokud tam nic nevidíte, tak jsme na tom úplně stejně, každopádně gratuluju, první podvodní fotka. V roku 1858, už dalo by se říct, v roku 1858 vznikla fotomontáž z 5 negativů. Takhle to vůbec nepoznáte, je to opravdu kvalitně provedený. Tohle má být údajně z 5 negativů udělaná fotomontáž. Vypadá opravdu věrohodně. Nevidím tam žádný prostě předěly, takže respekt k té době a těm lidem, kteří už byli tehdy schopní udělat takovou kvalitní fotomontáž. První letecký snímek byl udělaný v Bostonu v Americe a byl z balonu. Takže zase vidíte, že to není taková dlouhá doba po té první fotografii. Jestliže první fotografie byla třeba, nebo začalo to focení kolem roku 1840, tak po 20 letech někoho napadlo dát ten foťák do balonu a udělat první takovouhle expozici z 2000 stop. Zajímavé. Tohle je první barevná fotografie, nafocená fyzikem panem Jamesem Maxwellem, který byl fyzik, byl to psycholog, ale vlastně to nebyl nějaký jakoby fotograf. Jo? On to myslel tak, že ho napadlo tehdy, že vlastně všechny barvy, které vidíme, se dají složit tím, že vlastně použijeme červený, zelený a modrý filtr. On tehdy ještě vlastně myslel ještě žlutý. A ono opravdu mu to vyšlo, takže na nějaký přednášce dokázal složit ten vyfocený obraz týhle ty kostkované stuhy, kdybyste váhali, tak to je zkrátka látková kostkovaná stuha, složená do nějakého zkrátka tvaru. Tak on udělal 3 fotografie a pak nechal ty zaznamenané desky nasvítit a ono mu to sloužilo zpátky tu barevnou fotografii, nebo v úzovkách barevnou fotografii, takže rok 1861 a první barevná fotografie. Nejstarší fotka bitvy, taková zvláštní věc, v roku 1870 probíhal francouzsko-pruská válka a tohle je asi nejstarší dochovaná fotka přímo z bojiště. Takže tady Francouzi nějak útočí na Prusko. Možná obráceně. Nejstarší barevná fotka. Obdobně někdo o spoustu let později přes červený, zelený a modrý filtr vyfotil tohleto město Agen ve Francii a pak to vytiskl. Vytiskl to prvně, že jo, tak jak se dneska tiskne, takže vytiskl to azurovou, purpurovou a žlutou barvou a normálně si mu z toho složil tenhle ten barevný, skoro barevný obraz. Jo? Já jsem se taky díval na Google mapy, doteďka tam ten kostel stojí, je to v podstatě trošičku podobný, ale dá se ten na ten záběr dohledat. Nejstarší fotka blesku.
Ale vyfotit blesk není jednoduchá věc ani teďka. Takže pokud někdo v roku 1882 vyfotil blesk, tak pěkný. Rok 1895 a první fotka rentgenu. Nějaký pán ho napadlo, že vezme prostě ženu a udělá tuhletu fotku ve své domácí laboratoři. Takže rok 1895 a fotka ženy toho vynálezce, který ho napadlo, že to bude zářit nějakýma paprskama jinýma. Takže první rentgenová fotografie, proč ne? Až v roce 1926, je to celkem velký rozdíl, to je vlastně 100 let od té první fotografie, první podvodní barevná fotografie. Takže rok 1926 a první barevná podvodní fotografie. Posuneme se na poválečnou dobu, rok 1946. V říjnu 1946 vědci v Americe použili německou vojenskou raketu V2 V2 a poslali ji na hranici vesmíru zhruba do výšky 100 kilometrů. Dali tam teda foťák nějaký a spadla zpátky. A nám se vlastně poprvé vlastně v historii lidstva podařilo v roce 1946 vidět takovýhle pohled na zeměkouli. V roce 1957 nejstarší digitální fotka. Nebylo to prosím vás ještě focený digitálním fotoaparátem, bylo to v podstatě prvním skenerem. Ale když si vezmete, že už v roce 1957 existoval skener, to znamená, že nějaký člověk, Russell Kirsch, oskenoval fotografii svého dítěte nějakou tehdy primitivní technikou, která měla zhruba 170x170 bodů. Tady už je prostě začala digitální, pomaličku začala digitální technologie. Můžu tady vzpomenout pana Leonova, který v roce 65 jako první vystoupil do vesmíru, takže dá se říct, že tohle je první fotka člověka ve volném prostoru kolem Země. Je zaslouží taková fotka tady být. Jenom o rok později, nejstarší fotka povrchu měsíce, sovětská Luna 9, který dopadla na měsíc a pořídila tuhletu fotografii. A my jsme zjistili, že na měsíci jsou kameny. V roce 67 satelit ATS-3 udělal tuto fotku celého kotouče Země, barevnou, takovou pěknou. A my jsme mohli konečně vidět v roce 67, jenom pár let od toho prvních pokusů se dostat do vesmíru, že takhle vypadá celá naše planeta. Že po těch tisících letech, co jsme žili na Zemi, tak jsme konečně v roce 1967 viděli, tak tohle je země koule. Nemůžeme si nechat ujít i první fotku z měsíce. A tady bych řekl takový příběh, že na této fotce je vidět Buzz Aldrin. Buzz Aldrin je druhý člověk, který stoupil na měsíc. A fotí ho právě Neil Armstrong, první člověk, který šlápl na měsíc. A vy vlastně nemáte šanci vidět žádnou fotku Neil Armstronga, protože on byl ten fotograf. Takže vlastně na všech fotkách, které pak vidíte z mise Apollo 11 je Buzz Aldrin a Neil se tady zrcadlí maximálně v tom hledí toho Buzz Aldrina. To, co vidíte, je první přenosný digitální fotoaparát, který vznikl v roku 75 v laboratořích firmy Kodak. Rozlišení bylo neskutečných 0,01 megapixelů. A jako záznamový médium tady vidíte opravdu audiokazetu, což tehdy v té době nebylo úplně atypický. Takže na audiokazetu jste si uložili tu fotografii a pak jste si v takovémhle zařízení, kazeťáku v podstatě, od firmy Motorola, tu kazetu mohli potom zobrazit, nebo ten fotku zobrazit na televizi. Vyfocení fotky trvalo tehdy zhruba 20 sekund. Tohle je první fotka povrchu Venuše a Marsu.
Tehdy samozřejmě v 70. ale i v 60. letech probíhal drsný vesmírný závod mezi Východem a Západem, potažmo mezi Sovětským svazem a Amerikou. Je takový celkem symbolický, že tu první fotku Venuše poslala sovětská sonda Venera 9. To, co tam vidíte, zkrátka je Venuše. A tu spodní fotku poslal o rok později americký Viking 1. Vy jste ty fotky chtěli barevně, tak Viking 2 poslal fotku Marsu, tu barevnou, jenom o den později než Viking 1 tu černobílou. Takže je to vlastně ze stejného roku, byla to sesterská družice, takže už jsme od roku 76 věděli, že opravdu Mars má takovýhle červený povrch. Později byl prokázaný, že není zase tak červený, jako je na těchto těch fotkách, ale to už je jiná věc. A Venera 13 v roce 82 pořídila tuhle tu barevnou fotografii povrchu Venuše. A tady bych chtěl říct, možná s ohledem na tu kvalitu, ono na Marsu je pohodových minus 30 stupňů a na Venuši už je méně pohodových plus 480, takže možná i ta teplota má vliv na tu kvalitu těch fotografií. Určitě jsme vždycky chtěli vidět, jak vypadá Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Konec konců už Galileo Galilei ve středověku tyhle ty planety dokázal namalovat, včetně třeba některých měsíců. Nicméně my jsme až v roce 79, 80, 86 a 87 dostali nějaký kvalitní, lepší fotky těch povrchů a můžeme děkovat dvojici amerických sond Voyager 1 a Voyager 2, který tyhle ty snímky pořídili. Takže tady v koláži to vidíme dohromady, včetně nějakých měsíců. NASA ještě potom nařídila sondě Voyager, aby než opustila sluneční soustavu, aby se otočila a pořídila tuhle tu fotku. Tačka uprostřed je Země. To možná nejvzdálenější fotka, která Země, která kdy byla pořízena. A tyhle ty fotce se říká oficiálně modrá tyčka, blue dot. A tohle je prostě Země, to jsme my. Vraťme se zpátky na Zem. V roce 1992 skoro vznikl internet. On teda vznikl o něco dřív, ale tohle to byla první fotka, která byla nahrána na internet. A ty fotce jsou čtyři dívky a ty čtyři dívky nebo ženy tvoří hudební skupinu výzkumného střediska ve švýcarském CERNu. Takže v roce 1992 byla tato fotka nahraná na internet a byla to vlastně první fotka, kterou si lidi mohli tehdy zobrazit. Zvláštní, že? Bylo by asi fér zmínit i rok 1995, kdy se dostal na oběžnou dráhu Hubbleův teleskop s nějakýma těma komplikacemi, než spravili to zrcadlo. A začal nám posílat tyhle ty úchvatné fotografie vesmíru. Vlevo je Orlí mlhovina. A musím říct, že to vypadá fantasticky, ačkoliv tyhle ty fotografie jsou složeniny z jiných třeba vizuálních spekter. Není to, že by to bylo takhle viditelný, ale je to prostě nějaká kompilace ultrafialových a infračervených fotografií. V roce 1997 Philip Kahn v Americe poslal přes mobilní telefon první fotografii. Nebylo by to tak, že měl mobil s foťákem, měl tenhle ten mobil, který se jmenuje Motorola StarTech. A přes tenhle ten mobil propojil jeho digitální fotoaparát a údajně naprogramoval hnedka v porodnici nějaký prostě program, který to odeslal na internet. Takže první digitální fotografie a spamování internetu fotografiemi mohlo začít. Tohle je rok 1999 a japonská Kyocera vydala první mobil, který měl v sobě fotoaparát. Měl ho nicméně takhle dopředu a bylo to z toho důvodu, že smyslem nebylo dělat fotografie, ale smyslem bylo dělat videohovory. Takže v úžasné frekvenci dva snímky za sekundu, opravdu jako 2 FPS, jste mohli pořídit tímhletím mobilem videohovor.
Kvalita toho rozlišení byla 0,1 megapixelů, ale já si myslím, že na rok 99 to muselo být něco neskutečného. Jdeme do roku 2004, do února 2004, kdy vznikl Facebook. Ten vznikl teoreticky zhruba v únoru 2004 a tohle to je nejstarší, řekněme, stále uložená fotografie na Facebooku. Když jdete na profil Marka Zuckerberga, což byl teda první uživatel Facebooku a samozřejmě i zakladatel vynálezce Facebooku, tak v jeho fotkách najdete i tuhle fotografii a dá se teda brát, že aktuálně je tohle nejstarší fotografie na Facebooku. A ti tři pánové jsou teda zakladatelé Facebooku, aby to nebylo jenom o tom, že Mark je zakladatel, ale tyhle ty tři pánové jsou zakladatelé Facebooku. A naopak v roce 2010, kdy vznikl Instagram, tak tohle je fotka Kevina Systroma, potažmo pes a noha Kevina Systroma, která je zároveň nejstarší fotografie na Instagramu. Pejsek už nám sice nežije, ale jako nejstarší fotografie je to pořád platný. Trošičku, jak jsme tam viděli ty podvodní fotografie, barevnou i tu první černobílou, tak bych tady zmínil fotografii z nejhlubšího místa oceánu, takže jsme v Mariánském příkopu, v místě, který se jmenuje Challenge Deep. A výzkumná expedice v roce 2015 pořídila tyhle ty fotografie, respektive i videa. A myslím, že to je jako hodně zajímavý, protože všechno, co tady vlastně vidíte, tak jsou živí tvorové. Takže jste na nejhlubším místě země, to znamená těch 11 kilometrů pod hladinou. On je tam prostě život a máte to takhle v krásné kvalitě vyfocený. Rok 2017 a nejvzdálenější fotka, která kdy byla pořízená, řekněme, člověkem. Sonda New Horizon měla za cíl proletět kolem Pluta roku 2015, což se povedlo a v roce 2015 jsme díky této americké sondě získali krásné, úžasné fotografie nejen Pluta, ale i těch měsíců, které jsou kolem něho. A to byla vzdálená teprve 3 miliardy od Země, ale za další 2 roky uletěla ohromnou vzdálenost a ta fotka, kterou vidíte, tak je focená 6,1 miliard kilometrů daleko od Země. Takže to je nejvzdálenější fotka, která kdy byla člověkem pořízena. Tohle je v podstatě poslední fotografie. Na té fotce naopak se z toho širokého vesmíru vrátíme do nějakých miniaturních částic. Je fotka atomu stroncia. To vidíte tady uprostřed. Teoreticky je atom stroncia, akorát to není přesný, protože atom stroncia je ještě 10 tisíckrát menší, ale je to světlo, které se odráží od jednoho atomu stroncia. Takže teoreticky za to můžeme se bavit o tom, že koukáme na jeden atom stroncia. Akorát nevidíme ten atom, ale vidíme světlo, které se od něho odráží. Takže rok 2018. Tak a já vám teďka dlužím ještě vysvětlení těch technologií, jak to celé vlastně začalo. Takže pokud vás to ještě zajímá, tak to tady letmo vysvětlím. ICF NIPS v roku 1826 udělal první heliografickou fotku, což byla tato destička cínová, potřená takovým speciálním asfaltem a ten asfalt vyžral do toho nějaký obraz, který se pak tím levandulovým olejem vymyl a vznikla z toho první fotografie. Daguerreotypie vznikla o něco později, nicméně ten autor, ten Louis Daguerre, spolupracoval s tím NICEFem spoustu let na této technologii, akorát, že bohužel NICEF umřel v roce 1833, takže on potom pokračoval sám. Tady vidíte, že jméno Isidora, syna tohoto vynálezce, ale ten už s tím neměl nic moc společného, akorát díky tomu, že byl synem tohohle člověka, tak dostal od té francouzské vlády, jak jsme se tedy bavili, od té akademie věd, ty peníze za ten patent. Takže oba ti lidé dostali hodně peněz na to, aby už nemuseli nikdy pracovat.
Ty fotoaparáty jsou ve výsledku stejný. Šlo vlastně o to, že to byla nějaká krabice, kde se dala posunovat jakoby nějaká ohnisková vzdálenost a na té zadní straně byla nějaká citlivá vrst, nějaká deska citlivá. Jestli to byl zpočátku cínový plech s nějakou vrstvou, pak třeba i nějaký měděný s nějakou jako postříbrnou vrstvou, tak pořád šlo o to, že i v tomhle případě se ten obraz zaznamenal nějakou tou reakcí na tu kovovou plochu. To znamená, že nebyl žádný negativ, ale existoval jenom jeden pozitiv. Takže v našem případě vidíte tuhle tu fotku z toho pohledu z toho okna ve Francii. Potažmo tady vidíte fotku nějakého pána. A když jste si tu fotku nechali udělat, tak vám to dali vlastně do takovéhohle rámečku a muselo to být překrytý sklem, protože stačilo vzít takhle prst a takhle byste tam šmátli a ono by vám to zkrátka tu fotku normálně vymazalo. Až ten William Talbot v roce 1841 vymyslel ten postup, kdy na speciálně upravený papír začal dělat tyhle ty negativy. Ty negativy potom prostým položením toho negativu na ten papír citlivý a tím, že na to svítilo slunce, tak z toho negativu potom udělal pozitiv. Takže tady ten pan William Talbot udělal to, že jsme potom konečně mohli dělat kopie z toho negativu. Jinak, co se týče těch dvou technologií, tak celý to bylo o tom, že jste udělali jednu fotku a tím to prostě skončilo. Neudělali jste další kopii, pokud byste nevyfotili, jako neofotili tuto tu fotku nějakým dalším foťákem, jo? Takže tady ta jedna kopie, ten jenom ten pozitiv, a tady v této technologii vznikl negativ a z toho negativu se potom tím přímým tiskem, říkal jsem přímý tisk, kdy vlastně vezmete ten negativ, položíte to na ten citlivý papír, necháte na to svítit slunce nebo UV záření a on se potom vlastně z toho negativu udělá pozitiv. Tohle je zkrátka to, na čem ještě potom dalších 150 let ta fotografie fungovala. Já se ještě vrátím k tomu úplně prvnímu snímku. Tohle to je to panství, kde ten autor, ten původní, jak jsme se o něm tady bavili, ten Nicéphore Niépce, bydlel, pracoval. A tohle je to okno, kde vlastně vznikl ten první snímek. Takhle vypadá ta cínová destička s tou asfaltovou vrstvou. Takže to je to, co vzniklo. Jakože my, když to zdigitalizujeme, jako teďka, když to zdigitalizujeme, tak nám z toho vznikne nějaký takovýhle obrázek, akorát realita taková, že on tehdy viděl přesně tady tohleto. Zhruba to pořídil tím fotoaparátem. A sympatický na tom je, že v tomhletom domě nadále funguje muzeum tohohle pána. Je tam normálně prohlídky. A vy se klidně dostanete i k tomuhle oknu a v tom okně pořád stojí nějaký takovýhle fotoaparát a vy si můžete prohlídnout, jak on tehdy vlastně ten vynález pracoval, na co fotil, jaký dělal postupy. Takže ve Francii existuje takovýhle muzeum první fotografie. A to si myslím, že je prostě pěkný, že pak je tam nějaký to okno, kde je vidět, že takhle vznikla tato první fotografie v roce 1826. Respektive první dochovaná fotografie, protože možná udělali nějakou fotku předtím, ale ta se zkrátka nedochovala. Ještě zmíním, expozice tyhle ty fotky trvala několik dní. Takhle to tam prostě nechal několik dní a když pak vlastně viděl, že to opravdu reaguje dostatečně, ta vrstva, na tu cínovou destičku, tak z toho vznikla tahle ta první pozitivní fotografie. Jediný originál a nic víc. Věřím, že jsme si užili tuhle bezmála 200 let dlouhou cestu po historii fotografie, že jste se dozvěděli něco zajímavého a že se zase uvidíme u nějakého dalšího videa. Dávejte na sebe pozor a zase někdy tedy nashledanou.